Ahoj kamarádi, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Diablo Immortal. Tak přátelé, když se podíváme teďka na mapu, je trošku odále. Tak my jsme teďka v tom Mount Zavain, kde jsme vlastně odehráli tu pasáž z minulé epizody. A tady vlastně je poslední část tuhle z té mapy. Jo, pak je tady ještě tahle, to je to peklo, to si myslím, že je endgame, ale nejsem si úplně jistý. Nicméně tady to je poslední pasáž na téhle z té mapy, je to pro ten nejvyšší level, 51 až 55. A vlastně jmenuje se to Frozen Tundra, nebo chcete-li zamrzlá tundra. Je to vlastně tato část téhle země, je vlastně domovem barbarů. A vlastně tady před 5 lety Bál napadl vlastně to město s tou armádou. A vlastně tady je to vidět, jak je to celý roztrhnutý ten ostrov. Když tam vybouchl ten světový kámen, když ho Tyrael ve dvojice zničil. Takže tam se jdeme teďka vydat a jsem se zvědavý, co nás tam čeká. Nicméně tam právě jdeme z toho důvodu, že ten bodec z minulý epizody nám tam utekl s tím čtvrtým úlomkem toho světového kamene. My ho potřebujeme získat. Takže jdeme se tam vydat. Jo, tady nás to tam portne. Takže vlastně de facto tohle je poslední část té hry. Nevím, jak bude dlouhá, jo. To se netroufám říct, jestli to bude ještě na nějaký epizody. Jo, vzhledem tomu, že jsem ten lore nikdy nehrál. Ale uvidím, ale jak jsme si už zvykli tady v téhle hře, tak tady ten lore se furt jakoby uměle protahuje. Takže uvidíme. Jo, tady jsem si uvědomil, že jsem vám vlastně neřekl změny. Čekaj, tady zase něco mi to píše. A tady to schovám, tak. Upravil jsem, ne, čekaj, podívám se, co mám tady novýho. Jo, hele, ramena. Já mám nějaký rukavice lepší. Prsten. Tak. Když se podíváte tady na skly, tak já jsem si zase trošku upravil, protože jsme dostávali docela už jako čočec, tak mám tady ten štít, ten skeleton, jak mi to říkají, bone armor. Mám toho golema, protože to docela dává, a vrátil se zpátky ty skeletony, protože oni jsou 4, zároveň mají nejvyšší rank, takže jsou jakože vyrankovaný na maximum. A můžete ještě k tomu házet a používat jako sekundární damage. Takže to jsem si nechal a pak jsem si nechal ten Bone Spirit, kde vlastně házíte ty duše těch mrtvých. A docela to damageuje a změnil jsem si tady ten Soulfire jako hlavní primární schopnost, protože má taky nejvyšší rank. Tak uvidíme, jak nám to s tím bude. Tak, zvíjeme pršulinky. Ale barbar. These frozen wastes extend no welcome to visitors. You'd be better off heading back to where you came. Ariad belongs to the damned and the dying. I seek a traitor to the monk order, a man in orange robes who consorts with demons. He came to this mountain for a dark purpose, and I am not leaving until he has paid for his crimes. A man like that would stand out like a pear tree in the snow. If he has thrown in his lot with the demons, your quarry likely hides in Sesheron, along with the rest of the hellish monsters plaguing this land. The veil between life and death has been torn open in those ruins. Our ancestors' spirits haunt the once hallowed halls, fighting an endless war. I should warn you to stay away, but I can see the words would be wasted.
you grow tired, the village of Bitter Hearth will welcome you. It is small, but there is a fire to warm your limbs. Dobrý, takže tady od toho Barbara jsme se dozvěděli, že toho, co hledáme, on jakoby neviděl, protože ten náš hrdina se zeptal, jestli neviděl nějakýho monka, který vlastně se přidal k temné, jakoby k temným silám. On říkal, že ten by tady vyčníval, že by se určitě všimnul, ale že prej, pokud má takhle temné úmysly, takže by se měl nacházet v oblasti, teď se zapomněl, kam se jmenuje, ale tam prostě budeme. A že tam prej je všechna ta temnota tady, z té hory. A doporučil nám, že pokud bychom se potřebovali ohřát, tak máme přijít do jedné malé vesničky, což vlastně bylo dřív hlavní město těch barbarů, takže tam teďka jdeme. Můžu to čípat něco do kámu, co? Já můžu tady tu novou schopnost. Dobrý, pohoda. Funguje to zatím tady s těma skillama. Chci se na to jenom zase zvyknout. Tady ta schopnost není špatná, jo? Ona sice má potom nějaký cooldown, ale ten se rychle nabije, takže... Já se furt nemůžu zvyknout, že tady není prostě ta mana, no. To je divný. A ten golem ten jako toho hodně vyřeší, no, za vás. A ty skeletoni vlastně drží zase ty mobky od vás, takže to je taky dobrý. To vlastně na sebe agrujou. No vidíte, takhle tam drží a oni nejdou na mě. Takže já můžu dobít i třeba normálním jako damagem. Slabší. Takže celá pohodě. To je dobrý, když soulujete. Co to kurva je? Ještě jsem nepoužil ty štíty, tak mimochodem. A je, jsem plnej. Ještě že jdeme do města. Co tady je? Not enough energy. What brings you to these forsaken halls? I am on the hunt for a traitor. One of your tribesmen spoke of the spirits haunting this place, but I did not expect this kind of chaos. It was not always so. This is the price of the Worldstone's destruction. My people cannot move on. They fight without end, without hope of redemption. What a terrible fate. It pains me to hear that. But the man I seek hides in these ruins. And neither demons nor ghosts will prevent me from reaching him. Then we have similar aims. Death leaks into the world from the heart of Sesheron. My people are broken, and our ancestors suffer. I will see it end. Help me break through the demon army, and I will aid you however I can. Ona nám prakticky říkala, že vlastně to, jak jsme viděli teďka ty démony, tak to je trest za vlastně rozbití toho světového kamene. Že vlastně jejich vojáci tady vlastně bojují bez konce. A že ty všechny démony prosakují nějak ze srdce to ty jejich země. A my jsme teda řekli, že hledáme toho monka a ona říkala, že mají teda oba dva stejný cíl, že pokud já jim pomůžu vlastně tady porazit ty démony, tak ona mi bude nápomocná, jak jen bude moc. Takže jo. Vždy mi dal. Co to je? Upřímně,
upřímně, jak vidím ty rozdíly mezi trojkou a tím Immortalem, tak se na tu trojku furt těším víc a víc, protože trojka je víc Diablo než ten Immortal. Immortal je spíš, nebo ta kampaň, to je spíš takový vyprávění, vole, než jako hra. Já tady víc jako čtu dialogy, než hraju prostě. Jo. Věřím, že ten endgame možná je asi lepší, no, ale nevím. Ale vyprávění je to jako hezky, to nemůžu říct nic. Že by třeba ona pomohla, když tak čumí. Jinak u té trojky si budeme upravovat obtížnost tak, aby jsme to měli furt nějakým způsobem náročný, jo, protože na tu základní obtížnost je to vždycky docela jednoduchý. A samozřejmě budeme to hrát úplně od začátku, ne za žádnou nasklenou postavu. Co je? Tak pokračujeme. Ty vole, co je to hovno. Oni se pak ty démoni jakoby zhmotnějí. Ale už. To je fasu, jak svině, kámo. A právě proto mám ten armor. To je přesně ono. Hlavně líbí, jak to příběhové opravdu navazuje na tu dvojku a doplňuje tu trojku. Jo, že spoustu věcí nám to tam jako vysvětlí. A to je on. Jsme vyčistili. Vlastně to co jste teďka mohli vidět, tak tam byly ty duše těch barbarů a těch různých těch démonů. Tak to je to, jak ona tam o tom mluvila, jo? Že to je ten nekonečný boj duší těch barbarů s těmi dušemi těch démonů, takže to jakoby nemá konce prostě. A on se vlastně teďka tady ten dravek dostal pomocí toho kamene, pomocí toho světového kamene se dostal jakoby do světa mrtvých. Což tady právě je náš nekromancer, který přesně ví recept na to, jak ho tam odsaď dostat. Nebo že je mimo náš dosah. To hell will open. Tam říká. And my brother will return to me. That is all that matters. Protože se otevře peklo a konečně se vrátí jeho bratr a na tom jediném záleží, tam říká. On si myslí, že ho takhle prostě zachrání, no, a radši zničí celý svět, ty. Jo, tady do toho dialogu ještě furt jsou ty mobky, tyjo, to je šílený. Is this a eternal fate? Suffering?
for failing at our sacred duty to protect the World Stone. Listen, those demons serve a man named Drovik. He entered your realm with a shard of the World Stone. How can we follow? Only the dead may walk these lands. Yet there is a voice we hear. A woman upon the mountain who is not born of Bulcathos. Her presence crosses over. It is like a beacon to the weary. But that is all I know. Not a child of Bulcathos. Tassi, the pilgrim in Bitter Hearth. She's with our chief. We have to hurry. Let the last of my strength ferry you away from here. I only ask one thing. Please, save us from this torment. Thank you, warrior. You will not forget this kindness. No tak jsme se hodně dozvěděli teďka vlastně, že, nebo takhle, on se nás ptal, je tohle to trest za to, nekonečný trest za to, že prostě jsme se odhodlali chránit světový kámen a ten náš hrdina mu říkal, že ten, koho hledáme, ten Drovik, tak ten vlastně pomocí světového kamene, nebo úlomku světového kamene, se dostal do jejich světa. A vlastně on posílá ty démony, takže musím ho zastavit. A on nám poradil, že prý někde v horách sídlí nějaká poutnice, která je majákem mezi naším a jejím světem. Takže se máme za ní vydat a z posledních svých sil nám tady vlastně vyčaroval ten portál k ní, nebo zřejmě k ní. Takže jdeme tam. Jinak já jsem tady viděl, tady můžu něco udělat s tím trůnem. Aha, tam to ještě někam vede, ale... Já tam ještě nejdu, já tam ještě nemám být, já nechci, aby se spustila nějaká cutscene nebo něco. We'll want to speak with the chieftain as soon as possible. This way. This way. On jak tam slíve vzduchu, než co načte. Tak tady by mohl být kovář, ne někde? Tady. Chief Kentark. Já už jsem byl plnej. Počkej, když se podívám teda, jestli mi nepadlo něco zajímavého. Vypadá to, že ne. Takže já to tak rozeberu. Tak podívám se, jestli nemůžu něco upgradenout. Navýšíme si trošku tyhle věci, tady už nemůžeme nic. Dobrý. A ještě se podívám tady na šutry. Hello. How can I help? Já tady můžeme dělat menší upgrade. Rang 2. Tady ještě doplníme jeden gem. Já si vytvořím pár kamenů ještě. Jako já nějak jako nechci hrotit ten endgame, takže jako já to spíš dělám jenom, že můžu. Ale jiný důvod k tomu nemám. Tak. Jeden dám semdle. Co je? Jeden dám semdle. No. Jo, jasně, můžeme mít legendárním předmětu jenom jeden gem.
Já tady ten upgrade, no jo, tak když spojíte ty gemy, tak ho zvýšíte rank toho gemu. Dobrý, jak jsme se to trošku poupgradili. Jo, tady koukám, že mi zase něco přišlo. Tady furt dostáváte nějaké odměny, jo, já to vždycky dělám mimo nahrávání, abych vás to ušetřil, tak teď to aspoň uvidíte. Furt vám to něco rve. Většinu expu jsem získala právě tady z tohohle. Tak a co jsem to chtěl ještě? Podívat se, co jsme to dostali. Dostali tenhle tu headku. Ačka, jako odměnu. Dobrý. Jdeme se pokazat s tím barbarem, teď jim. A shard of the Worldstone has returned to Ariat. The man who carries it intends to deliver the stone to a demon lord named Skarn. Now he has taken refuge in the realm of the dead, and we are powerless to stop him. By the ancients, our people bled, and our mountain was shattered to prevent the heart of the world from falling into a demon lord's hand. What you speak of cannot be allowed. Yet I cannot stop him if I cannot cross into the realm of death. There, take our guest here to Tassie. Let us pray she has answers. Tassie should be near the tents. Dobrý, tak my jsme mu teďka sdělili, že vlastně ten monk má teďka útočiště vlastně ve světě mrtvých, takže my na ní teďka nemůžeme. A chce donést úlomek světového kamene temnému pánovi Skarnovi. A ten barbar vlastně nám říkal, že to nemůžeme dopustit, protože oni vlastně bojovali a zasvětili všechno tomu, aby znemožnili, aby temný pánové se zmocnili srdce světa. Jo, a tady ten úlomek se mu prostě nesmí dostat do ruky. A odkázal nás tady na tu jednu ženu. Takže jdeme se s ní teďka promluvit. Excuse the urgency, but we are in need of help. My enemy has crossed over into a realm beyond ours, where only spirits may tread. I'm told you may know of a way I can follow after him. Only spirits? You speak of the unformed land. I'm sorry, but I am no witch doctor. I am one of sword and shield, not one who guides others between life and death. To even try such a thing would put your soul at risk. To jsem trošku zmatený, protože ona nám tvrdí, že se jako omlouvá, ale že jako ona vlastně neumí se dostat do světa mrtvých, že není šaman, není witch doktor, jo, že prostě nám tady v tom jako nemůže pomoct. Ale přitom ty vole, my jsme nekromanceři, jo, ona tady mluví o tom witch doktorovi, to byli šamani kmenem Umbaru, myslím. Kmen Umbaru měl vlastně svý šamany, kterým říkali witch doktori, určitě si je pamatujete z Diablo 3. A ty prej uměli prostě jakoby se spojit s tím světem mrtvých. Ale kámo, to umí nekromancer doprčit, ty vole, ta hra s tím absolutně nepočítá, s tím, že můžeš hrát za nekromancera, teď nekromancer vzývá z mrtvých stání, jo, hází tam, teď moje skilly jsou přímo, že hází prostě duše mrtvých, prostě, what? Takže prostě nekromancer, žádáte nějakou bojovnici o pomoc, jakoby s tím dostat se do světa mrtvých, jo. A ona, že není witch doktor, když witch doktor je prakticky nekromancer, že se tak vezme. Jo, akorát, že z toho kmene Umbaru. Tady by to trošku, kámo, nesedí ten lore. Pokračujeme dál. I must reclaim the Worldstone shard. Že potřebuje získat ten úlomek do toho světého kamene. Here I was, sent on a pilgrimage, but unable to fulfill my purpose. Then the spirit send a stranger who needs the very object I seek without even knowing it. Very well. Let us both embrace our destinies. Not far from here is the cavern of echoes. Buried within its unnatural ice is one of the seven stones, the ice burnt tear. Acquire it and bring it to me.
With its power, Death's fangs may lose some of their bite. Friend, I will speak with the chieftain while you are gone. After what we saw. Good luck with when you leave here. To je zase to umělý prodlužování toho lore. Začínám už docela, už mě ten Immortal přestává bavit tady v tomhle tom. Že on nám sice vypráví příběh, který by se dal vyprávět v jedný obsáhlejší prostě větě o tom, jak vlastně úlomky studio kamene a že je měl ten a ten a šli jsme si pro ně. Jenže tady to tak protahují, vždycky, když někam přijdete a zjistíte, kde ten kámen je, tak musíte zase sehnat spoustu jiných píčovin, který vám umožní, abyste se k němu dostali. Teďka jsme zjistili, že ho má ten Monk, dostal se do světa mrtvých. My jsme sice nekromancaři, ale neumíme se tam dostat. Prostě, what? Takže jsme se zeptali tady ty Fredky, která řekla, že to taky neumí. Ta nás poslala zase někam pro nějaký shooter, který nám zase zajistí, vole, že... Ty vole, furt něco hledáte, furt něco scháníte. Za mě ten gameplay je už otravný. Jsem teďka ve fázi, kdy samozřejmě mě zajímá ten lore, jak to skončí, ale v té kampani de facto skoro není žádný gameplay, jo. Tam neprozkoumáváte mapy, jo, neotevíráte si různé části světa, tak jak to je třeba v trojice, že si musíte vždycky rozkrýt ty vygenerované mapy. Tady jdete jenom od týpka, ten vám něco řekl, uděláte 10 kroků, cestou posekáte pár mobek a zase k týpkovi, který vás zase... No, na konci se k tomu všemu prostě vyjádřím. Jo, podívejte se, odteď jsme dostali nějakou informaci, chvíli běžíme, nikde nic. Jo, protože buď ty mobky někdo vysekal, anebo si je cestou vysekáme, ale není to žádná bůh ví co, jako sekačka. Ještě k tomu ta hra vás vede za ruku samozřejmě, jo. Vy nemusíte nic hledat. Musíte vidět tam vyloženě ty stopy. A ty souboje taky nejsou nějak extra těžký. My jdeme do té ledové hory vlastně. A zase na druhou stranu chápu, jo, je to udělané na mobil, takže ty se ty ani nemůžou být nějak uvěk jak dobrý. Kam on, co, kam chci, jo. Tam jsou nějaký elitky. Kam nám utíkáš, příteli? To jsou nějakého fíra nebo co? I need energy, to by spíš se měl jmenovat už mám kudo. Jako od téhle fáze už jako to není zase tak... Aaaa, to mám umřel, co je. Tak záživný, no. Na blesky. Is inevitable. A to s tím nekromancerem to jako, aha, co je? A truhlička. Tam napadly hovna. Jo, on je to zase formou dungeonu. Tak to jo. Takže vlastně vysíláte dungeon a pak vlastně jste to splnili. The chill of death. If you are to survive it, you must acquire the Iceburn Tear. Harness its power. Lest death swallow you whole. For if you cannot endure the cold of this world, there will be no mercy for you in the next.
tady vlastně ten úvod nám ukázal, že k tomu, aby jsme přežili tady tu jeskyni, tak musíme získat slzu palivého ledu. To je vlastně ten kámen, pro který my jdeme. Ale mohli jste vidět, že on byl na hřbetě nějakého monstra. Takže to bude asi zřejmě ten závěrečný boss. Ty načně se mi líbí, to jako určitě. Voláme golema. Nechám si ultimátku na bose samozřejmě. Máme na golema tu kudou. Tak to, jak se držím od těla, tak to je fakt dobrý. Ty skeletony jsou tady na to úplně úžasné. Ještě jeden skill, teda bych tady rozmrsknul ty těla. To mě vždycky bavilo je tady vždycky rozmrskávat. Nemůžu vlastně tímhle tím chránit ty skeletony, jo, to je umí. Ale zíla, jak vzývám ty vodo síly ze světa mrtvých, ale nemůžu se prostě dostat do světa mrtvých, no tak to je... Ty já jsem vlítl ty koule přímo do toho, do rány. Amulet. Golem ten už tam dává týpkovi, jo. Tak, pozběráme. Se nám golem, tady je led. Já, ta mapa vypadá dobře, kámo. Máme tady bosáčka. Tak pojď. Už nemůžu to. Kdy ty skeleton vůbec neutočí. Už. Jojs. Voleme se, hej, že to tak nikdy. Still recharging. Kámo, co se děje? Nemám si skeletony. A já jsem použil ten štít, ty vodo, a on se vůbec jako... Jak ty vodo? Dobře dostal. Ty vole, jsem zmrznul. Tohle byl nějaký meziboss podle mě. Tohle podle mě nebyl ten hlavní. Čekaj, padlo nám něco zajímavého. Tulení, ne, ty vole.
A ty už mě málem zabili minule, ty vole. To jsou docela jako... shit, jako. The balance is preserved. Jsem zmrzlej. Tady už je to docela... vokoule, ty vole. Jaj, tady ty malý. Děkuji, mám pokočil. Jo, tady. To je zajímavý, no, jak jsou ty mapy takový interaktivní. Podom, jak to skipevím, to myslím. On nedostával damage vůbec žádný, co to bylo? To je cheaty. Je tady rozcestí, tyhle, poprvé, kdy se v tom Immortalu musím rozhodnout, kudy půjdu. Asi zatím nejtěžší dům. Rozdal sásky. Mám se štět. Pomoc od Golema. Zomrete všichni. Ještě. Já jsem zase. Otvorte dvere. Jsem zvědavý na ten finální souboj, tyvo, jestli ten to monstrum bude takový velký, joku. A to je shooter už. Tak je dole. Co to dělá, co to dělá? Jo, tak to je on. A ty ukázky byl teda větší. Hele. Tady máš. Žije se. Už mi to došlo. Vzal ty zmrtí. Ty vole. Jaj.
Ty piščo, tak to pak se tě instakill neuchu. To tak na to prostě jsem se bacha. Ten papr se chtě doma instakillne. Jedna hned. A to je zase. Psa bacha, aby mě nezasáh. Tak už má poslední hapečka, tyvo zase. Paprskou se prostě musíš vyhýbat. Ne. Ty paprsky jsou brutálně nebezpečí. Ne. Musím asi zabít všechny, ne? To jsou mý. Kámo, kdy to skončí? Jo, teď. Pojď, to už musím udělat. Máš to ty zmerdy. Paráda. Tady ten boss, ten už jako... Tak máme ten kámen. A doufám, že se někam hneme zase. Vezmeme si wood. Já se ještě podívám, co nám popadalo. Tak když tak zbytek tady rozebereme u kovára. Jdeme ven. Mě to furt připomíná ten, to tady z Frozen Throne tady to. Tady ta lokace, to už dobrý, tady už jsou fakt ty souboje. Tady jsou ty souboje fakt napínavější už. Nějaký ledový červ.
Proto si říkám, proč jsem je naagroval. XPčka, víš co. Tak, jdeme dál. Já tady ty malý hajzlové, tyjo, to nemám rád. Se divím, že nás to neportlo rovno do města, jak ta hra má ve zvyku. Že uj, dobrý. Golemardo, ten už se tam seká, vole. Your corpses are mine. Opět zapomínám, že můžu házet ty skeletony taky jako takový sekundární damage. Já vám to teďka ukážu, hele. On boukne, ne? Když se ten... A on za chvíli se zrodí novej, takže to je fuj. To se taky dává docela. Čumě, hele. Geta. Do you have the tear? Unbelievable. It's cold from over here. Not many have escaped that. Je cítit ten chlad až k ní z toho kamene. A je to taká nadšená, jsem se trošku níž pohli, víc co? Only my people still had the courage you bear. Kámo, došlo mi kafe. Our wills have become as broken as our home. Potřebuji si udělat kafe. Still this is exactly the Kaffee. Kind of victory that rouses spirits. Come, let us return to camp. Jasný, jdeme dál prostě. Tady to nám neřekla nic novýho, jenom prostě jako že to je tak úžasné. That cold. Yes, that is it. You have the stone. Please, let me see it. Jo, takže my dáme teďka ten budr. Sacred stone. To think I would hold such a thing. See how not even flame can withstand its presence. Říká, že ani ten oheň nevydržel přítomnost toho kamene. Prostě zhasnul. A lost flame can be reignited all. Do not fret. The seven stones are artifacts that my clan has been seeking for ages. While I'm no expert in the spirit world, I know that wielding the tear gives death much less authority over a mortal's life. And how does that help us? Claiming this stone has granted you its boon, and the spirits of this mountain will now be able to sense your presence. Your soul bridges life and death, and it is the dead who will guide you into their realm, not I. To the north, the Ice Clan Khazra have claimed the graveyard of the ancients. Clear out their infestation. Present their war banner to the spirits of all, and perhaps they would grant you permission to walk amongst them. I am going to speak with the chieftain once more. Hopefully. Tak prej, ten do vlastní tady ten kámen, tak dostane vlastně od toho kamene požehnání. To znamená, že ty duše těch mrtvých jsou vůči mě tolerantnější a já když jim přinesu ještě nějaký banner, nějaký skrze který oni ty šamany dělají vlastně ty rituály, aby je vzývali sem, jo, tak tím přeruším ten rituál a tím pomůžu tím nemrtvým a oni by mě potom mohli dostat do toho světa mrtvých a já bych se mohl dostat za tím týpečkem, takže jdeme na to. Tam bychom mu nasekali prdel, vši.
Tam ten golem, jak to hajzl zašláp. Teď jsem je zabil těma výbuchama těch mých skeletů. Jau. Je to nějaký mage, to se kasi. Za ním mage, to je ten. A Demon Hunter. On mi pomáhá, to je paráda. Ten proběhnul. Sedu na to. Jo, ten je šaman, tady teďka provádí ten rituál. Tohle by měl být asi ten banner. Stejně na vědě to vysvětlí. Půl HBček, jo, ty vůbec. I must wait. Tak, teď zničíme tady ten rituál. There. That should put an end to their profane sacrifices. Now, where is that war banner? Tak a tady ten banner. Must be the banner Tossi spoke of. But what of these weapons? They look to have been stolen from various tribes. It is not right for them to remain here. Ještě nějaký zbraně tady, jo. Dobrý, jak jsme vzali banner a vzali jsme i zbraně. Čekaj, to je spíš quest item, ne? To je nějaký. Kalhoty. To má nějaký quest item, no, to se někomu pak předáme. Čekaj, ten golem vždycky se pak rozpadne, ty. Stone much older than the others. Let us see how Tossi's inside fares. You bring the standard of our enemy as an offering to our slaves. We are defined by more than violence. We who gave everything to fulfill our sworn duty. We who suffered for both Arad and for clan. Show me. There is more to you. Reunite my kin with their weapons, so their spirits may find rest. Honor their sacrifice. Jo, takže my jsme teďka na ten oltář dali vlastně ten banner a on nám řekl, nebo aspoň doufám, že přinášíme vlastně jako jim dar našich nepřátel, ti se projevili určitou čest k ním. A že prý mám tady na tyhle ty oltáře dát ty zbraně, co jsme tam sebrali. Takže já to tam tady rozdám. Jsou nějaký zbraně těch barbarů asi zřejmě. Tak už to tam je? Já už.
půl chvíle trvalo. A je tu. A worthy tribute. A warrior's weapon bears a portion of their soul, and without it, we are incomplete. You honor those who came before you. Now speak. What has brought you to me? My enemy has found a way to travel into the realm of the dead. He seeks to deliver a shard of the World Stone into the hands of Hell. I must follow after him, but the way is sealed. On nám vlastně řekl, že jsme projevili úctu k těm válečníkům a že válečníci, když padnou a nemají svoji zbraň, tak tím, že jsem tam dodal ty zbraně, tak ona je vždycky část té duše v té zbrani, takže tím jsou oni kompletní. No a chtěl teda vědět, co my chceme, jako. Takže náš hrdina mu řekl, že jeden člověk, co má u sebe úlomek světového kamene, ho chce dodat temnému pánovi, ale on ho nemůže dopadnout, protože se dostal do jejich světa a že cesta k ním je zapečetěna. Takže jakoby potřebuje s tím pomoct. Our people have protected the heart of the world for generations upon generations. We are tied to this land, even in death. Only by receiving the blessing of the ancients can you walk the path of the dead. Take this signet from this grave, warrior. Travel to the plains of blood and return my kinsmen to their rest. Bury them with their weapons and display honor and respect. Only then shall Tor and the others guide you to your foe. No bíj, takže jsme dostali tu pečeť. Já to nám otevřel portál, jasný. Získali jsme vlastně pečeť, kterou nám on věnoval. A máme jít na nějaký pláně krve, kde vlastně ty padlí máme pohřbít a projevit úctu. A získáme pak možnost se dostat vlastně tam, kam potřebujeme. Tossi's ritual worked. I spoke with an ancient chieftain. He wants me to find and aid a spirit named Tor. Of course, it would be him. Tor is my father. He died 5 years ago, along with most of our clan. They perished in the Plains of Blood, laying down their lives so that we lived. If you are truly able to speak with his spirit, let him know his daughter strives to carry on his heart, even now. But that is not what I came here for, is it? Chieftain Kentark has rallied our tribe. When you move upon Sesheron, we will join you in fighting back for our homeland. My people may have suffered, but even now, we will fulfill our oath to safeguard the World Stone. We spill the blood of demons together, my friend. Získali jsme zase nějakou zbraň, ale slabší. No, nicméně ona říkala, že vlastně ten válečník Tor, není to Tor jakoby, jako ten bůh, ale je to prostě Tor se jmenuje, tak je jeden z těch padlých a to prý byl její otec, tak ona jakoby se zaspomínala na něj a říkala, že prý se s ním budu mluvit, takže mu mám vyřídit, že jeho krev prostě je v jejím srdci a ona prý prostě jako toho poselství prostě přináší dál. No a zároveň nám řekla, že nám sehnala armádu potom na ten závěrečný boj. Takže jdeme do té pláně krve, kde pohřbíme a projevíme úctu. Nějaký boss? Kurník. To byla ale šlupka. Uf.
pohoda. A weapon. Počkej, něco po něm zůstalo. Jo, to je ta zbraň a my to dodáme tomu tělu. Tím projevíme úctu, on získá svůj zbraň. Jasný, a pohřbíme ho s tou zbraní. Rozumím. Rozumím. Ty vás to naagroval. Jo, to je duše vlastně toho válečníka. Get the elders and the children out of here. Wait, you? Who are you? Dead, aren't I? I remember the shrieking, the claws. I fell ensuring the others could escape. Yet I was lucky. I died not knowing if their sacrifice was worth it. Please save my fallen kin. Let their spirits know our tribe will live on. Říká, že padl, když se snažil zajistit, aby zbytek jako toho lidu mohl utíct, a u toho padl. A že měl to štěstí, že mohl vidět, že jeho oběť nebyla marná. A že mám prý pomoci dalším válečníkům prostě. Je pohřbít. Takže jdeme na to. Zašel mi tady. Jsou pěkný mrchy, to je otravný. Tak tady je další tělo. Yes, your tribe survived, and they fight for the future of this mountain. Yes, no, takže to bylo další tělo. Ty už bývají docela tuhý, ty už to není nějaký snadný, jak to bylo předtím. Tak další jsme pohřbili. Topánky. Jo, kdybych byl po boku těch válečníků, když tady bojovali, tak by to možná dopadlo líp. Já se je dávám jak nic. Počkej, tady ještě zabiju toho zájmu. Ten by mi určitě vezl do té konverzace. Chieftain, he was fighting against the Ice Demon's leader. We had to leave him behind, or the tribe would have fallen before the monsters.
living one, find Tor. Restore his spirit as you did mine. You have my blessing, warrior. Primám najít toho jejich náčelníka, toho Tora, a pohřbít ho stejně tak, jako jsem pohřbil jeho. Což jsme samozřejmě věděli, takže nic nového. To jsou mý elity tady, cože? Já zabiju tady ty. To vypadá, že tady Thor zamrzl v boji s nějakým monstrem. Takže už 5 let tady stojí, pak se také zamrzlý. Tak to je hustý. No teď vidíme vizi toho boje. They fought to a standstill. Yet I sense something. Movement. Jo, tak on se ten démon po těch 5 letech z toho ledu probral, tak to je hustý. Tak to má za smůlu, že narazí to na nás. Že mu to vysvětlíme, víš co? Jo. To jsou mý skeletoni. Jo. Jaký byl? Zde pozbírám tyhle ty poušny, i když nepotřebuju, ale mně se to líbí, ten zvuk. Tak máme tady náčelníka. Friend of the mountain, you have proven yourself a true ally to the children of Bul'Kathos. Strength has returned to our fractured souls. Tell me, how fares our people, my daughter? Nevaeh lives. And having met you, I can say she carries your spirit. Even now, she rallies your people to fight once more, to prevent the Worldstone from falling into the hands of the Burning Hells. Thank you, warrior. You may not understand the pride I have in my daughter, but your words are a blessing I never thought to hear. But what is this about the Worldstone? It was shattered. Yes, and its shards plague our land. One of them now hides in the realm of the dead, a place I cannot reach without your blessing. And if I cannot reach it soon, Hell will claim the stone for its own. My blessing? You have my blessing 1,000-fold, friend. That signet you bear, present it. It will serve well enough as the catalyst for our pact. On se nás ptal právě, jakože na tu dceru, že jo, samozřejmě. Jak to všechno dopadlo, tak jsme mu řekli, že jeho dcera nese jeho jméno čestně. A shromažďuje vojska pro další boj a moc se diví, proč bojujeme dál, když světový kámen byl zničený. Tak jsme mu řekli, že ten jeden úlomek má právě ten týpek, co
je teďka v tom světě mrtvých a chce ho dát temnému pánovi a my potřebujeme se za ním dostat, ale on nám musí požehnat. Ty vole, no počkejte, já to rychle, já mu dám ten kámen, ten tu pečeť. Nasekám tady ty zmrdy. To je debilní tyhle tady tohle. No a on nám říkal, že nám... Hrtele, ty vole, furt tady lidi, tady... Kreténi, ty vodo. To je právě ono, že to je online svět a oni se respawnujou. A že nám jako požehná. Ty vole, zase jo, do prčic, ty vole. Že nám požehná, ale že mu máme dát ještě tu pečeť, aby to jakoby potvrdilo náš pakt. We may have failed to protect the heart of creation once, but we will not do so again when afforded a second chance. We will ensure the way is open. The might of Arion is behind you, warrior. Tak říkal, že prej nejenom, že nám dá na své požehnání, ale ještě nám pomůže z jeho válečníky znovu stát po boku někoho, kdo bojuje právě proto, aby zachránil světový kámen. A že když neuspěli za jejich života, tak chtějí uspět aspoň, když jsou mrtví. Takže jsou na naší straně. To je bomba. To byl asi nějaký dungeon určitě. Takže teďka bychom měli vstoupit do toho světa mrtvých a nasekat už toho kreténa. Který nás sere už odmíní, jako tady. Na to ani nedojdu, ne? Tady ta poslední fáze toho Diablo Immortal, ta už je dobrá, tyho, tady už fakt jako ty souboje jsou náročnější a jich tam víc, než to bylo těch předchozí. To je nějaká elita, tyho, co to je? Mě tam posílá, zlobe. Tossy, head inside. The demons will face my steel. Frank, jak to je sekalo? No, oni se dobře čtou dialogy, kdyby čtej. Sekej, vole, bombardáci, ty vole. Zemřela, no. Asi to papánek nebude moc nadšený. Počkej, jdem blbě. Couldn't reach her in time. Lavaire knew what she was doing. From the moment we step foot on the battlefield, we warriors are prepared to die. She fell in battle, protecting her home, just like her father. There is no death more noble. It is for that reason we cannot delay any further. Tossy must be deeper in the ruins. Go. Reclaim the shard and ensure the bear sacrifice was worth the cost.
Klasika, no, prostě máme pokračovat dál za tu Tess a jakoby to, aby jí oběť nebyla nadarmo. Co mi to tady zase svítí, ano. Jo. Další odměny. Má zase cekaj nějaký NPCčka, ty vole, to je... Ani si v klidu odměnu nemůžu vyzvednout. No tady to jak tam svítí, ty vole, to je taková debilita. Tak už se tady dokrkali vy dementi, ty vole, počty skeletoni neutočej do prdele. Tak. Tam děláš něco a tam furt slyšíme. I'm here. Tohle mám, vole, mrdí. Darcy, are you ready? Yes. This is the place the Shard bridged the barrier between life and death, is it not? Its effects still linger. Where is Naveh? She didn't make it. I see. My people are no strangers to death and sacrifice. Even then, warriors of old, guide this one who will honor your legacy. Walk with them as they pass through the veil. Into the Nibiru. You have passed into the unformed land. While I have never experienced it myself, I do know you must not tarry too long. Tak ona nám říkala, že vlastně tady byla prolomena ta bariéra mezi životem a smrtí. Vlastně jak tam udělal ten monk ten rituál s tím úlomkem světového kamene. A že ty účinky furt přetrvávají, takže tady je to místo prostě pro ten rituál nejvhodnější a použila vlastně ten kámen, kterým jsme jí dali, aby nás dostala do světa právě těch mrtvých, ve kterém teďka jsme. A nemáme prý otálet, protože je to dost nebezpečný. Čím déle tady budeme, tak tím je to pro nás prý nebezpečnější. A tady jsou vlastně ty válečníci od toho Tora, kteří nám slíbili věrnost v boji. Takže my se teďka konečně už tomu kretenovi můžeme dostat. Jsme teďka na jeho území, nebo tam, kde on přetrvává. Tam, kde on si vytvořil to útočiště, takže už před náma. Jen tak utíct nemůže. To bude asi čumět, vole, když tam za ním přijdeme. Další várka. S náma mluví samotný Skarn. Tady ukazuje, jak námi pohrdá prostě jenom, jo, že bláhově si myslíme prostě, že s nimi co uděláme. I have seen your worth, and with this, the heart of creation, I will see you freed of heaven's sin. We are with you. By the call of the ancients, the gate shall open. Říkal, že až bude dokonáno a on získá světlý kámen, takže nás osvobodí od hříchů nebes. Už má bobky, vole. Už má bobky. Dravek konečně. Abandon your fear, for Terra is in my control. Dravek, come.
down. Be cleansed of the heaven's blight. Tak to asi nečekal, že z něj udělá nějakého mutanta, vole. On propojil jeho bratra s ním. Tak tohle bude dobrý boss fight, kámo. Tak jdem na to. Za chvíli se promluvím o tom loru trošku, ale vydržte. Prdele, já jsem tomu chtěl utíct. To je pojď. Jo, on byl teďka im... Jo, on je prostě... Oni se teďka rozdělili. Paráda. Ty vole, jsou silný, kámo. Ale se čím utíkat, ty vole. Tak hejbej se, kurva, už. Zase spojej, jasný. Nacházejí mi poušně, ty ve. Je tu hej? And so you survive the ancient evil once again. A spirit awash in fury. Come, it is time to return. Soul of the living, cross through the veil of eternity. Let the tear guide you home. Tohle bylo fakt zajímavý, no. Tam jste mohli vidět vlastně toho pána, jak vlastně spojil toho jeho bratra s ním. A oni to přijmuli a ještě říkali, už nás nic nerozdělí. No jak jste viděli, tak jsem je zabil. A potom jsme zjistili, no, vlastně už jsme zjistili na začátku, on vlastně ten pan těch pekel utekl s tím kamenem, takže on teďka má ten úlomek toho svatýho kamene, což jsme právě nechtěli, takže teď už to docela nabírá grády. No a my se teďka musíme zpátky vrátit do světa živých. Skrze zase tady ten kámen. Champion, you have fought well, but your battle not until the heart of creation is returned. Or destroyed. The spirits who haunt Sesheron may never be at peace.
but we will do all we can to heal the breach. May the ancients guard you on your journey. Tak, a jsme zpátky. I would welcome you back, but I recognize that look in your eyes. You're leaving, following after the world stone into the burning hells themselves, aren't you? I am. Any other course would spell doom for our work. As I thought. Do not worry. I will see to Navarre's last rites. But as soon as things are settled, I intend to follow after you. Hell is not a place to be without allies. Even for the strongest of us. On říkala, že vlastně mě vítá zpět, ale zároveň vidí v našich očích, že budeme pokračovat dál. Pochopitelně dál za úlomkem se toho kamene, protože to je náš úkol, náš cíl. A vzhledem tomu, že jeho má furt Skarn u sebe, takže se tady už nadále zdržovat nebudem a budeme pokračovat dál. Alongside her father. Both of them deserve a place of respect. And what of yourselves? Sesheron will never be as it was. My tribe and I may move on soon. Our charge is no longer to this broken mountain, but to each other. Wear it well and break apart the evil that... Říkal, že Navarru pohřbí vedle svého otce a že nám děkuje prostě za to, že jsme zachránili jejich svět od tady toho prokletí. No a samozřejmě nám drží palce. A my teďka se musíme vydat, přátelé, tady do tohohle rovnou do horoucího pekla samotného. Ale tady to už si ukážeme až v další epizodě. Jo, já si myslím, že tady ta epizoda byla výživná a dost dlouhá. Teď už je to lepší teďka jakoby v této fázi hry, kdy už je to trošku akčnější. Do té doby to bylo spíš jen takové vyprávění a moc té akce tam nebylo. Nicméně je vidět, že ta kampaň je hodně koridorová, že prostě jenom jdete za tím příběhem a doplňujete si ten lore. Není to jako v té dvojce a trojce, kde máte jako by ten furt generovaný ten svět a musíte ho nějakou dobu prohledávat, než můžete jít dál, tady vám to furt ukazuje tu cestu, kudy máte jít. Ale jako doplnění příběhu je to skvělý a docela si to užívám. Přátelé, pro dnešní díl je to všechno, já doufám, že jste se krásně bavili. Pokud ano, samozřejmě budu dát za like, komentář, případně sdílení tohoto videa. A pokud byste chtěli vyloženě podpořit tady ten kanál, tak pod videem máte kolonku členství, můžete se stát členy za pouhých 14,90 a nebo ještě tam máte možnost pod videem je odkaz na Instant Gaming, že pokud tam budete přes ten odkaz, tak dostanete slevu a mě tím podpoříte. Takže přátelé, já vám děkuji za vaši pozornost a u další epizody ahoj.